Ahoj, máme tu další měsíc, červenec. A to je důvod k tomu, abychom zase přikoupili další akcie do našeho VR dividendového portfolia. Pojďme na to. Nejprve se podíváme, jak vypadá index S&P 500. Tady od 1. června nám trošičku vyrost, pak se propadl, ale stále je na 3100 bodech, což je docela hodně. A tady máme to naše VR finance dividendové portfolio. Vidíme, že současná výkonnost je minus 12% a aktuální hodnota je nějakých 2220 dolarů. Z hlediska rozložení v rámci 11 sektorů nám tam stále chybí nějaká společnost ze sektoru utilit. Což vlastně dneska změníme, protože půjdeme jednu z nich koupit. Já jsem si tu otevřel webovou stránku finvis.com a mám tu mapu indexu S&P 500, a utility máme tady vpravo dole. A já asi pravděpodobně vezmu tu největší z nich podle tržní kapitalizace a to je společnost NextEra Energy. Tato společnost má za sebou dlouhou historii. Byla založena v roce 1925 a svoje sídlo má v Juno Beach na Floridě. Patří do takzvané skupiny Regulated Electric Utilities. To znamená, že cena elektřiny je trošičku regulovaná státem, aby si ji ty firmy nemohly zvyšovat pořád do nekonečna a snaží se tím trošičku ochránit toho koncového zákazníka. Jinak, samozřejmě u těchto elektráren je potřeba počítat s tím, že je to kapitálově náročný biznis, protože ta infrastruktura, vybudování všech těch elektráren a dalších věcí stojí opravdu velké peníze, takže se tu musí počítat s tím, že tu bude vždycky o něco větší zadlužení než u ostatních typů podniků. To by bylo všechno, takhle k tomu velmi rychlému úvodu a přejdeme přímo na webové stránky společnosti a podíváme se, jak to všechno vypadá. Takže tady www.nexteraenergy.com. A zde už jsme na webové stránce samotné společnosti www.nexteraenergy.com. A tady na té fotce se pišní tímto nadpisem. Největší producent větrné a solární energie na světě. Hned pod tím máme několik zajímavých informací, třeba že patří mezi top 20 společností podle Fortune z hlediska investicí do inovací a do roku 2020 chtějí investovat do své infrastruktury nějakých 50 až 55 miliard dolarů. A také se jim od roku 2001 podařilo snížit svoji závislost na zahraniční ropě o 98%. Taktéž vyrábí 45 500 MW elektřiny, za posledních 15 let zvýšili hodnotu akcí svým akcionářům o 945 a vytváří tisícovky velmi dobře placených pracovních míst pro Američany. Pokračujeme dále, dáme si tady Learn More. Tak, tady máme Our Company, bude nás zajímat tady to naše práce. Dáme Read More a tady potom budeme mít velmi zajímavý odkaz, respektive mapu naše portfolio. Otevřeme si interaktivní mapu. A tady vlastně potom uvidíme na této mapě Spojených států, jen co si to načte, tak kde všude mají nějaká ta elektrická zařízení, elektrárny, solární panely, větrníky a tak podobně. Takže si můžeme něco ukázat. Zde po levé straně máme legendu neboli popisky, co všechno tam se na té mapě nachází. Takhle to můžeme buď vypnout, schovat, nebo si tady jednotlivě třeba něco zapínat, když by nás to zajímalo, nebo si takhle označit všecko. Já si to tedy nejprve takhle všechno zauřu a pojedeme od zhora. Takže wind to jsou větrné elektrárny, solar to je jasné, battery energy storage to je nějaké skladování elektřiny v bateriích, potom zemní plyn, jaderná elektrárna, přenosová soustava, pipeline, to budou trubky s plynem, takže plynovody a tady potom ostatní, nebo co je ve výstavbě, co se teprve staví, takže development, construction. Takže vidíte, že toho je opravdu hodně. Všimněte si, jak jsou ty zdroje obnovitelných energií geograficky rozložené, takže dám si tady větrníky, tady vidíme, že jsou většinou tady v prostředku Ameriky, tam ty jsou takový ty planiny, kde hodně fouká vítr a tady když si pak zapneme solar, tak ten neopak zase se nachází třeba tady hlavně v Kalifornii, kde hodně svítí slunce v podstatě celý rok, potom tady na Floridě a něco je pak tady i na východě pobřeží USA. Na zkoušku si tedy něco otevřeme, já tady třeba kliknu sem a vidíme tady, že třeba tahle day county dělá 99 MW, když se podívám zase sem, tady větrníky Lorenzo 80 MW, tadyhle mám White Oak 150 MW, tadyhle mám něco vzadu, Van Cycle 25 MW, takže to jsou větrníky, teďka ty žluté čtverečky, to by měly být soláry, jo, tady zrovna fotku nemají, takže tady mají třeba takovouhle velkou 20 MW, co pak máme tady, tady taky bez fotky, přejdeme sem, Tady taky 20 MW, teďka zase si dáme třeba nějakou Floridu. Jo, vidíte 74 MW, tady něco na východě. Tak, tady nějaký 2 MW. Takže samozřejmě můžete si všechno tady proklikat, když by vás to zajímalo, podívat se, jak to vypadá z hlediska těch větrných a solárních elektráren. Docela bych se podíval na ty bateriové stanice. Já si to tady rozkliknu. Jo, tady se mi nějaké ukázali, takže když tady kliknu třeba sem na tu pimu. Jo, tak vidíte, takhle, nějak to vypadá. Netuším, jakým způsobem to funguje, možná, že v noci, když je levnější proud se to nabíjí a potom přes den se z toho odčerpává, když je elektřina dražší. To, to nevím, jo. takže musel bych se na to podívat na internetu, jak to funguje vlastně. Případně se na to můžete taky mrknout sami, když by vás to zajímalo. Ale myslím, že teďka nemá cenu to nějak studovat do hloubky a půjdeme dál. A nakonec tady máme ten zbytek, takže jenom třeba si v rychlosti ukážeme jadernou elektrárnu. Těch tady moc není, myslím, že jsou jenom tři, takže tohle je jedna z nich. Takže vidíte takhle. Nebo tady je nějaká ta plynová stanice. Aha, tak to ne, to tady těží zemní plyn ze země. A plynovka je modrá, takže takhle by měla vypadat. Uhum, tak zrovna tady není, tak třeba tady. Jo, takže elektrárna zemní plyn. Vidíte, že jak je to hlavně floridská firma, tak na té Floridě tam má opravdu silné zastoupení těch teček, je tady spousta. Jako další info tu prezentují, že jsou největší společností z hlediska tržní kapitalizace ze sektoru utilit na světě. World's largest utility company. A dále, že generují více větrné a solární energie než jakákoliv jiná společnost na světě. No a že také hodně investují právě do těch nových technologií a do těch nových elektráren. Tady zase píšou o tom, že chtějí do roku 2020 proinvestovat nějakých 50 až 55 miliard dolarů a také, že vytváří ty dobře placené jobs, respektive pracovní příležitosti. Jo, takže to je ono. Společnost Nextra Energy. Samozřejmě nás jako investory bude nejvíce zajímat sekce Investor Relations, to najdeme tady nahoře. A když si ji otevřeme, tak tady máme spoustu informací, respektive všechno, co budeme potřebovat. Já myslím, že není třeba to nějak více rozebírat pro ty z vás, kdo chtějí, taky tady reports and fillings a kvartální a ruční výkazy. A pravděpodobně na to spíš udělám samostatné video na NextEru Energy někdy v budoucnu. Chtěl jsem vám jenom takhle zjednodušeně ukázat, co je to za společnost a o co se jedná, jaký je ten jejich biznis. A teďka přejdeme a projdeme si v rychlosti ještě profil na Seeking Alpha. Když jsme tedy zpět na Seeking Alpha, můžeme se podívat tržní kapitalizace podniků 117 miliard dolarů. A tady na grafu vidíme, že za poslední rok ta akcie udělala 17% růst, což není špatné. Tady před tím propadem byla za nějakých 280 dolarů. Propadla se velmi nízko na 180, kdo to koupil tady dole, gratuluji. A co se nám ta akce trošičku vylezla, a teďka se pohybuje kolem těch 240 až 250. Když si tady dáme desetiletý graf, tak dokonce vidíme, jak nám to pěkně roste, 392%. To je velmi pěkný a stabilní růst. Přesunul jsem se na založku dividendy, tady vidíme, že ji vyplácí 25 let v kuse. Současný výplatní poměr je 60%, paráda a na jednu akci vyplácí 5,6 dolarů ročně. S tím, že při této ceně je dividendový výnos 2,33%. To sice není moc, ale když se tady podíváme na ten pětiletý průměrný růst dividendy, tak každý rok tu dividendu průměrně navýšili zhruba o 11%. To je velmi pěkné číslo. Když se podíváme tady na záložku Dividendová historie, tak v grafu tam zpětně vidíme dozadu, jak tu dividendu pravidelně navyšovali meziročně. OK, jak už jsem řekl předtím, podrobněji to dnes rozebírat nebudeme a půjdeme si ji přidat do našeho dividendového portfolia. Pojďme na to. Ale nejprve se půjdeme podívat, jaké dividendy nám byly vyplaceny za měsíc červen. Jsem tady na webu kde je vidět naše VR finance dividendové portfolio a přepnu si na záložku dividendový kalendář. Přišly tedy peníze od těchto firem Digital Reality Trust, Intel, Johnson Johnson, 3M, Pfizer, něco málo od Shellky, Walgreens Boots Alliance a Wells Fargo Company. Dohromady to tedy dělá nějakých 13 dolarů které budeme moci reinvestovat dnes při dalším nákupu akcí do našeho portfolia. Z minulého nákupu před měsícem nám tam zůstalo ještě 43 dolarů. K tomu tedy připočteme 13 dolarů na dividendách a ještě 5000 korun, které tam budeme investovat pravidelně, tak jak to děláme každý měsíc. Dohromady tedy máme částku k investici 265 dolarů. Tady vidíme, že dnešní cena 1.7.2020 za jednu akci NextEra Energy je 245 dolarů. Je tedy dobře, že jsme si těch 43 dolarů nechali od minula, díky tomu aspoň máme dost peněz, abychom tu jednu akci mohli koupit. Pojďme si ji tam tedy přidat. Už jsem ji tam naťukal, takže My Holdings, ticker symbol NEE Next Era Energy, Nákup 1. 7. 2020 jeden kus za 245,72 dolarů a máme jí tedy takto, a už se nám tady započetla i do toho celkového objemu portfolia. A protože nám tu něco málo zase zbylo, tak si tu necháme 18 dolarů na srpen. Tak, výborně. Tím pádem tedy máme portfolio zase o něco více diverzifikované a je to právě ten sektor utilit, který nám tam chyběl. Paráda, tímto tedy máme zase nakoupeno za další měsíc a pojďme se ještě podívat na jednu zprávu o tom, jak se daří dividendě společnosti Simon Property Group, kterou máme také v portfoliu. Ještě donedávna bylo kolem dividendy ticho, nicméně teďka 29. vyšla zpráva, že Simon Property Group se rozhodl, Snížit svoji vyplácenou dividendu za tento kvartál o 40 necelých 38,1 Ta původní částka byly 2 dolary, které se vyplácely kvartálně na dividendě, nová částka je teďka 1,3 S tím, že při současné ceně to dělá nějaký dividendový výnos kolem 7 Samozřejmě musíme brát v potaz, že kvůli uzavírce ekonomiky se uzavřely i obchody, takže to, že se to stalo, mě nějak moc nepřekvapuje. Pozitivní zprávou je, že se znovu otevřelo 199 z celkových 204 nákupních center Simona, které má rozesety po celkem 37 státech USA. Ještě tu píšou informaci, že ředitel David Simon slíbil, že tu dividendu nebude zkracovat o více než 50%, což vlastně dodržel. je to nějakých 40, necelých 38% vlastně. Tak. To by tedy byly informace k dividendě Simona, o které teďka bylo docela dlouho ticho, tak aspoň víme, jak na tom jsme. Tímto by to bylo tedy pro dnešek všechno, máme tam nakoupenou utilitu a možná příště bychom se mohli podívat, jestli bychom nedořadili něco, co máme vyklesané do mínusu. Každopádně já vám děkuji za pozornost, dejte like, subscribe, pozvěte kamarády a uvidíme se u dalšího dílu. Čau! Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!